Dobrý den, přátelé a příznivci Apox. Vítám vás u našeho dalšího videa a podcastu. Já jsem Veronika Buková a dneska si budeme s Waltrem Sodomkou povídat o odlučovači tuhých znečišťujících látek. My se můžeme setkat i s pojmem separátor, ale v rozhovoru budeme používat jenom zkráceně odlučovač. Ahoj Valtře. Ahoj, dobrý den. Takže co to vlastně je ten odlučovač? No, zjednodušeně řečeno, je to zařízení, které se připojuje na odvod spalin, tedy kouřovod nebo komín, a to zejména u spotřebičů na pevná paliva. Slouží k odstranění drobných pevných částic ze spalin. Co si máme představit pod pojmem tuhé znečišťující látky? Jsou to velmi malé prašné částice o rozměrech v řádu mikrometrů. Co nám na těchto částečkách vadí? Tak vzhledem k jejich velice malé velikosti je asi největší problém jejich vdechování. Ty nejmenší, které jsou velikostně podstatně menší než je například průměr lidského vlasu, se po vdechnutí mohou dostat až do plicních sklípků, kde můžou způsobovat množství respiračních problémů a v obecné rovině je můžeme považovat za karcinogenní. A tyhle látky jsou ve spalinách? Ano, primárně samozřejmě v případě spalování pevných paliv. Takže pokud se jich chceme zbavit, znamená to chovat se ekologicky. Stačí osadit odlučovač a máme po starostech? Bohužel tak jednoduché to není, protože odlučovač rozhodně nelze považovat za všespásné řešení. A co teda od toho odlučovače můžeme čekat? Odlučovač je v principu koncové zařízení, které optimálně funguje pouze u optimálně provozovaného spalovacího zařízení. Navíc samozřejmě vyžaduje pravidelnou údržbu a servis. A co znamená optimálně provozované spalovací zařízení? Fakticky to znamená, že při optimálním provozu, tedy použití správného paliva, správně nastaveného přívodu vzduchu, správně navrženého odtahu spalin a tak dále, je většina emisí, včetně těch tuhých znečišťujících látek, odstraněna již při tom vlastním spalování a do spalin se dostávají skutečně jenom ty nejmenší částice, které v rámci toho spalovacího procesu reálně není možné eliminovat. Takže chápu to správně tak, že pokud mi stávající spotřebič například nadměrně zanáší komín, vylétají z něho saze nebo dokonce dechtuje, tak mi odlučovač v tomto případě nepomůže? Přesně, v principu opravdu nepomůže. Tohle zařízení dokáže spaliny, tak říkajíc, dočistit, pokud jsou už předtím tím spalovacím procesem, řekněme, optimalizovány nebo předčištěny. Nedokáže tedy z neekologického spalování udělat spalování ekologické. Ale to je právě to, s čím se docela často setkáváme. Lidé se domnívají, že osazováním odlučovače udělají přítrž produkci sazí, dechtu, dalších nečistot a dokonce se domnívají, že ze spotřebičů zařazených do první nebo druhé emisní třídy udělají něco lepšího, spotřebiče zařazené do emisní třídy vyšší. Jasně, tohle rozhodně neplatí. Ta nadměrná produkce emisí je primárně způsobena nesprávným provozem spotřebiče a současně zařazení do emisní třídy je provedeno na základě certifikačních testů a ani jedno z toho se osazením odlučovače nezmění. Nicméně my se často setkáváme i s tvrzením, že osazení odlučovače bude dříve nebo později povinné. Na základě současných informací lze tvrdit, že nic takového se v České republice aktuálně plošně nechystá. Ostatně pro spotřebiče na tuhá paliva, kde se dávkuje palivo obsluhou, by to asi ani nemělo úplně smysl. Ale je pravda, že v některých zemích je instalace odlučovačů doporučena nebo v některých případech povinná? Ano, to je pravda.
I když na druhou stranu je třeba říct, že se to týká především vyhrazených lokalit, kde je buď vysoká míra znečištění, nebo naopak limitní požadavek na čistotu ovzduší. Ale i v těchto případech je obvykle odlučovač fakticky jednou z více optimalizačních podmínek, nikoli teda podmínkou jedinou. My tady stále mluvíme o optimalizaci, ale co si pod tím můžeme fakticky představit? Optimalizace je především systém. Z logiky věci teda není založena na osazení jednoho prvku nebo pouze jednoho prvku. V případě spalování je třeba optimálně vyladit celý ten proces od návrhu spalovací soustavy přes palivo až přes odvod spalin. Odlučovač je potom fakticky, řekněme, nějakou třešničkou na dortu, která se postará o finální dočištění spalin o ty úplně nejmenší částice. Takže osazovat odlučovače, ano, ne, vyplatí se to vůbec? Tak já bych samozřejmě nevolil slovo vyplatí, protože, jak už jsem řekl, v současnosti to česká legislativa nevyžaduje, ale pokud se chci ke svému okolí chovat ekologicky, tak určitě osazení odlučovače je nějakým logickým dovršením takového procesu. Když se bavíme o ekologickém chování, tak mě napadá, jak vlastně zjistím, kolik znečišťujících látek fakticky pouštím do ovzduší. Kdo, jak, kdy mi takové měření provede? No, v případě lokálních spotřebičů, například v rodinných domech a podobně, reálné a přesné měření neudělá fakticky nikdo a nikdy. Jednak je to z důvodu, že to nepředepisuje žádná legislativa, a za druhé z důvodu, že je to drahé a časově náročné. Existují nějaké srovnávací metody, například podle tmavosti kouře a podobně, jejich přesnost je ale celku logicky velmi malá. Ale například na internetu se docela často můžeme dočíst o měření znečišťujících látek, emisních limitech, emisních třídách a podobně. To samozřejmě ano, ale to jsou měření prováděná na zkušebně v rámci certifikace konkrétního výrobku a při výrobcem a legislativou přesně daných provozních podmínkách. Dobrá, tak řekněme, že se rozhodnu i přesto všechno instalovat odlučovač. Co k tomu potřebuju? Legislativně prakticky nic. Nejedná se o vyhrazené technické zařízení, takže je možná i montáž své pomocí. Nicméně lze vřele doporučit, aby montáž byla minimálně odsouhlasená nějakou odborně znalou odpovědnou osobou, pravděpodobně nejlépe kominíkem nebo revizní technikem spalinových cest, a vzhledem k nutnosti připojení na elektrorozvodnou síť může být nutná i účast elektrikáře. A pokud tedy již mám nainstalován odlučovač, vystavuje se na tuto instalaci nějaký certifikát, který by potvrzoval funkčnost daného zařízení, nebo nějaký atest, certifikát, který by prakticky osvědčoval snížení těch vypouštěných emisí? Ne, jak už jsem tady několikrát řekl, legislativa osazení odlučovače nějakým způsobem neřeší, a tím pádem neřeší ani jakýkoliv certifikát, který by osvědčoval vliv jeho osazení na čistotu spalin. No a poslední otázka asi nemůže být jiná, než se nezeptat, kolik by mě teda takováhle legrace stála. Přestože ten princip fungování se zdá být a v principu je poměrně jednoduchý, jedná se o rozhodně nezanedbatelnou částku. Celkové náklady, včetně montáže, dopravy a tak dále, se obvykle pohybují lehce pod hranicí 100 000 korun. Tak to určitě není zanedbatelná částka. Lze v současné době na osazení odlučovače čerpat nějaké dotace? Ne, samostatný nákup a montáž odlučovače není v současné době dotován.
Blížíme se ke konci, takže jak bys tuto problematiku shrnul? Eh, Pokud provozuji spalovací zdroj, zejména na pevná paliva, měl bych se primárně snažit maximálně optimalizovat provoz toho daného spotřebiče, a to od začátku vhodným návrhem spalovací soustavy, výběrem vhodného spotřebiče, výběrem vhodného paliva a samozřejmě zejména snahou o dodržení optimálního provozu toho konkrétního spotřebiče. A pokud se chci chovat ještě ekologičtěji, tak si mohu jako nadstandard pořídit ještě odlučovač. Takže jestli tomu dobře rozumím, tak osazení odlučovače od A do Z je věc zcela dobrovolná. Ano, to je shrnutí problému. Je to věc chvályhodná, ale dobrovolná. Tak jo, tak děkuji za další zajímavý rozhovor a doufám, že se nám podařilo uvést na pravou míru některé mýty a polopravdy kolem tohoto zařízení vznikly. Já také doufám a také děkuji za rozhovor. A pokud vás dané téma zajímá a chtěli byste získat více informací, můžete se na nás kdykoliv obrátit. Kontakty najdete na stránkách www.apox.cz. Rádi si s vámi domluvíme individuální konzultaci, školení nebo přednášky.